Ahoj, tady pan Plešatý. Já vás zdravím u dalšího dílu Plešatého podcastu. Jsem moc rád, že se díváte a chtěl bych v první řadě poděkovat dnešnímu hostovi, kterým je Jan Staněk, což je, troufám si říct, popularizátor elektromobility, čisté energie a fotovoltaiky. A myslím si, že většina z vás ho zná jako elektrodeda. Dobrý den a děkuji, že jste si na mě našel čas. Krásný energický den. Já věděl, že to řeknete. A díky moc za tyhle prostory. My jsme teď v Impact Pubu. Impact Hubu. I když možná by to bylo zajímavý Impact Hub. Impact Pub. Jo, to jo. No, to by musel, byl by to i výčep. A to je možná dobrý podnikatelský záměr. Může být. Tak. A jsme na Vinohradech. Takže ještě jednou moc díky. A já začnu otázkou. Jaký je v současnosti podle vás nejlepší elektromobil a proč zrovna Tesla Model 3 Performance? No, nemyslím, že to je Tesla Model 3 Performance, tím jezdíte vy. Ano. Jo. myslel takhle, nerad mluvím o jednom. Myslel bych si, že Tesla Model 3 rozhodně patří mezi to nejlepší, co v tom elektromobilním světě je. Já osobně nejsem úplně zastánce SUVček. Že když už máme mluvit o tom, že to má být udržitelnější ta doprava, tak si nemyslím, že je o tom jako přesedlávat z těch spalovacích aut do dvoutunových elektrických SUV, že to je ta cesta. Souhlasím. A, takže Model 3 teďka, vy určitě tušíte, že teďka poslední týden je zase nová generace vlastně Modelu 3, tak na to se asi těšíme. Jako fakt se udržuje technologickou špičku Tesla. Myslím si, že výborným elektrickým vozem Kia EV6. A myslím si, že vlastně je poměrně příjemným překvapením MG4 v kontextu poměru cena výkon. A dříve jsem říkal Megane E, ale vlastně ten v kontextu právě té ceny poměru cena výkon v konkurenci toho MG4 už jako nemá šanci. A moje taková srdcovka, což je trošku zase jiný orbit, abych tak řekl, tak je Porsche Taycan. Myslím, že to je jako skvělý jízdní zážitek. A snad jsem na něco takového jako podstatného nezapomněl. Já jsem v Taycanovi ještě nejel, ale lidi, co přešli z Tesly na Taycan, říkají, že je to jiný vesmír. Je to tak? Jízdně. Já se domnívám, no, já to mám tak, že mě vždycky už jako naskakuje husí kůže, jak tam jsou ty geny sportovního vůzu, je to hodně široký vůz, on je hodně nízký a teď to má ty široké pneumatiky a tak tam vlastně, a vlastně jak oni umí naladit ten podvozek tak, aby měl jako sportovního ducha, zároveň velice pohodlný a tam máte minimum náklonu v zatáčkách, to vlastně máte pocit, že to popírá fyziku. Mě zajímá jedna věc, já samozřejmě elektromobil mám, není to můj první elektromobil, znám spoustu lidí, kteří si i díky tomu, že se třeba projeli v jednom z mých elektrických aut, tak si elektromobil koupili. Všichni jsou nadšení, neznám nikoho, kdo by si pořídil Teslu, i3 nebo cokoliv jiného, nebo Ioniqa, nebo Enyaqa. A pak řekl, hele, jako to není nic pro mě, vrátil se ke spalovákům. Neznám nikoho takového a fakt znám spoustu lidí, co prostě na tu elektromobilitu přešli. Naopak znám spoustu lidí, kteří v tom nikdy nejeli, kteří mají jenom informace z doslechu a elektromobily nenávidí. Jo, tohle je něco, o čem třeba mluvil Radovan Vávra a říkal, tohle je prostě strašně zvláštní věc. On je to skvělý, my všichni, kdo v tom jezdíme, to víme. Ale lidi to nesnáší. Já nechápu, proč to tak je. Máte na to nějaké vysvětlení? Jo, tak já si myslím, že jsme v zemi, kde jednak je ta ekonomika silně vlastně závislá, že, na výrobě spalovacích aut. A je to pro spoustu lidí, řekněme, v našem věku to bylo status symbol, auto. A navíc je tady ta rétorika, kdy jo, pro spoustu novinářů, víte, automobiloví novináři, jo, v Česku, tak většinou měli nějaký jako vztah motorsportu, to znamená, je fakt jako baví, když to řve a jako smrdí to, ten benzín a tak. Jasně. Prostě to mají tu emoci. A většinou vlastně být novinářem není, Bůh ví, jak dobře placená práce, to znamená, bydlíte v bytě. To znamená, nemáte většinou jako rodinný dům, kde byste měli to auto kde nabíjet. A potom ještě spousta těch jako současných automobilových novinářů prostě má pocit, že je přece normální, že se po dálnici jezdí 180 nebo 200 a po okresce prostě 160. Tak to přece všichni jezdí. Takže jako oni to nesnáší, že ono to nesmrdí, neřve to, 200 se tím jezdit jako to daleko nedojedete, když s tím jedete 200, že jo? Takže mají pocit, že... Já občas teda po Německu, když jako se snažím projet rychle a
třeba se na nějakých 25 kWh na 100 km, což je pořád ten dojezd jako je velice slušný. No, nemají to doma kde nabíjet, protože jo, a zároveň oni to není cílová skupina, která by si mohla dovolit auto za milion a víc. Jasně. Sami, oni sami. Aha. To vlastně nesnáší, takže potom oni vytváří tuhletu jako to povědomí, si myslím zcela, a vlastně těm automobilkám to donedávna vůbec nevadilo, protože taky neměli co nabídnout, že v tom elektromobilním světě, takže oni si tak spolu jako ty PR-isti s těma novinářema tak v tom hezky jako se utvrzovali, jak ta Tesla má to špatný dělenský zpracování, jo. A jak to prostě zhoří a tak dál. A vemte si, že to se hodně mění, teda ty automobilky už jako vlastně najednou potřebují, aby se ta retorika změnila, tak se řada těch novinářů i jako se snaží měnit, ale zároveň jako v kuloárách vám řeknou, že to je prostě úplně nesmysl, že to nesnáší, nenávidí to, ale pojedou, nechají se zaplatit od automobilky, že jdou na event, kde se představují elektromobilní novinky. A potom si myslím, že to je i do velké míry o tom, že v Česku vlastně média vlastní lidi, kteří jsou jako miliardáři, kteří jsou spojeni vlastně s fosilními palivy. Že jejich zájmu taky není, aby se jako měnil status quo. Jak jste zmínil třeba to nabíjení doma, tak ani já nemám možnost nabíjet doma. Nikdy jsem neměl, elektrický auto mám několik let a nikdy mě to jako neomezovalo nějak jako zásadně. Když jsem bydlel v Praze, tak vůbec, protože prostě člověk jde nakoupit a ta nabíječka tam je. Člověk jde do restaurace, ta nabíječka tam je. Člověk prostě jde kamkoliv, jo? A ta nabíječka tam je. Teď ve Varech, co bydlím, tak vlastně ta síť samozřejmě je menší než v hlavním městě, ale ani tak to jako není nepřekonatelný problém a pro mě třeba pořád ty výhody převažují. Ale pojďme... Tak krásné. Jo, jako já jenom jsem tím chtěl jako říct, že nebydlím rodinným domě, bydlím normálně v Činžáku, v centru města. A hele, ještě to, co vlastně ta retorika je, že nám tady ta Evropská unie něco tlačí a my jsme přece ta země, že nám tady někdo do něčeho, jsme historicky se odžili, že nás někdo někam tlačí a my to nemáme rádi. No. To je otázka, kterou jsem měl, jestli si myslíte, že i tohle je jeden z těch důvodů. Tohle je ta silná veřejná retorika, že vlastně tady nám nějaká pomatená, poblázněná, zelená Evropská komise něco tlačí. A my jsme tady ti pašáci, kteří prostě si nenechají tady něco jako nutit. Vy souhlasíte osobně s tím zákazem od toho roku, teď nevím, který, jak to nastalo, 2035, byl vlastně zákaz prodeje nových vozů? Mně to je jedno. Já jsem začal tvořit videa o elektromobilech v roce 2019, kdy na trhu ty vozy byly tak zhruba 3. A to se Tesla Model 3 ještě ani neimportovalo do Evropy. Jo? Byl tady nějaký Nissan Leaf a i3 a elektrická Kona začínala být na to. No. Jasně. Takže mě nikdo nemůže podsouvat, že bych se vezl na nějaké vlně něčeho, protože já jsem začal tvořit dávno před tou vlnou a dávno před tím, že než Evropská komise něco řekla. Já si myslím, že z pohledu těch negativních externalit pro tu společnost, že ta auta prostě znečišťují ovzduší. Dneska i v českých nebo slovenských městech největším znečišťovatelem toho ovzduší je dneska individuální doprava, protože už tam nemáme průmysl a netopíme pevnými palivy. Takže to je vážné téma, protože ty astmata, rakoviny, prostě neplodnosti a tak dále souvisí s tím, že prostě máme starý vozový park. Máme, to rád řeknu veřejně, máme organizovaný zločin na straně technických a emisních kontrol, že když zavezete to auto do toho správného servisu, tak ono vám projde tou technickou pořád kontrolou. Pořád to platí, jo? Já už jsem myslel, že tohle jestli jako je doména tak nějak jako milénia nebo devadesátek, ale pořád to jako platí. To jako rozhodně. Fakt, jo. Rozhodně to tak je. To jste mě překvapil s tím. To je jednoduchá statistika. Pokud průměrné stáří vozů v Německu je 8 let a 5% těch vozů neprojde technickou emisní kontrolou a v Česku je to s atakou 16 let, ano. A neprojdou 2%, tak něco už jenom jako selský rozum vám říká, že něco je v nepořádku. To jsem vůbec nevěděl. No? Navíc vlastně vy ani ty, tak jak máte dneska přísné normy, třeba Euro 6, tak v podstatě ta měřící zařízení ani nejsou schopná změřit ty nejjemnější částice, kterými si technické nebo ty emisní kontroly jsou vybaveny. Jo? Takže zásadní problém z těch emisí a tady je kritická masa evropských voličů, která volí politiky, kteří jdou pak do Evropské komise a přichází ze zákony, protože je chce kritická masa evropských voličů. Jestli si takto na to český volič nenahlíží, tak to není problém Evropské komise, to je problém toho českého voliče, respektive jako mediálního obrazu zde.
Třeba já mám ten pohled takovej, že ta direktiva té EU určitým způsobem prostě poškodila jméno těch elektrických vozů nebo celé asi elektromobility. Ano, jo, že já teď to nechci hodnotit. Jo, já se necítím erudovaný na to, abych řekl, jestli ten zákaz je v pořádku nebo ne. Já jsem částečně libertarián, takže já nesouhlasím s jakoukoliv direktivou, ale musím říct, když to vezmu, jakoby, co se bavím s lidma, a jsou to kolikrát lidi, kteří jsou vzdělaní, jsou majetní, jsou to lidi na určité společenské úrovni a stejně u nich jako přetrvává takový ten názor, ale oni nám to nařizují, já chci, aby to prostě řvalo, aby to... Takže to je to, co jsem jenom vypozoroval, že prostě ta direktiva prostě nějakým způsobem a ten zásah, ještě není to národní zásah, je to zásah ještě trošku obrovský. Jasně, ale tak jako nám prostě jednu dobu se řeklo, že v téhle místnosti se prostě nebude kouřit, protože vaše svoboda si ničit zdraví cigaretami končí tam, kde začíná svoboda těch ostatních nemít svoje zdraví poškozováno jako vdechováním něčeho, co kouří někdo jiný. Tak tady už se to stalo normou v té společnosti a všichni to chápeme. A my, co jezdíme těmi elektromobily, já už s nimi jezdím 6 let, tak najednou máme svoji normu, která je ale mimo normu té většinové společnosti. Moje norma je, že není správně, že není normální, že máme auto, které spaluje a má výfuk, který vede dozadu. Takže ať si ti, kteří prostě jedou za mnou, si to pěkně jako pošmáknou, když mám já prostě poškozený filtr pevných částic, ale mě se to netýká, to není můj problém. Já sice vím o tom, že mám poškozený filtr pevných částic, že moje dieselové auto má 10 000krát větší emise, než kdyby mělo v pořádku ten filtr pevných částic. To je takhle, reálná hodnota. Takhle obrovský to je problém. Fakt jo. Takhle obrovský to je problém. Řádově prostě... O 4 řády? Ne. Ano. Tak to se mě překvapil. Já mám otázku, která na to navazuje. Když pominu ty lokální emise, to si myslím, jako, že si uvědomuje, nebo myslím. To zase vnímám, že si uvědomují i odpůrci elektroaut, že prostě v tom městě ty lokální emise prostě nevznikají, že je to super. Tím, že je tam rekuperace, nevzniká vlastně prach od brzdových desíček, od kotoučů, což je taky super. Hlavně pro nás, že to nemusíme měnit. Ale jak je to jakoby globálně s tou ekologičností vlastně těch elektrických vozidel? Mluví se o nějaké recyklaci baterií, baví se o samozřejmě výrobě elektrické energie, je tady nějaký mix, že jo, vlastně té výroby. A je spousta možná hoaxů, možná polopravd, možná i pravd. Jste člověk, který tomu rozumí, který se tomu věnuje, pojďte mi vysvětlit, proč je vlastně jakoby to elektrické auto, když pomineme lokální emise, je ekologičtější než jakýkoliv jiný. Takhle nejekologičtější je to auto nemít. Jo? Pojďme si říct, že takhle to je. Jo? Že nejekologičtější je se pohybovat mikromobilitou, chodit pěšky, používat hromadnou dopravu. Jo? Pojďme si říct, že to je to, co to je blízko nějaké ekologii. Jo? Dobře. Jsme zpátky u toho, jako, jestli jsme měli v Česku nahradit 6,8 milionů osobních spalovacích aut, 6,8 milionů elektromobilů, tak to bude o něco lepší, ale rozhodně to není, že se budeme bavit o nějaké udržitelnosti. Jo. To tam jsme ještě daleko. Jenom ať si mi řekneme tu bázi. Jo. Jasně. Dobře, potom teda, jestli chceme srovnávat teda to obdobně velké spalovací auto s obdobně velkým elektrickým autem, tak z pohledu makroemisí té energie a CO2 ekvivalentu, který byl potřeba na to, aby jsme to auto někde vyrobili, ano. Pak jsme ho dopravili k vám jako zákazníkovi, vy ho nějakou dobu v Česku prostě 20 let používáte a pak je to, nějak do něho plníte tu energii, jasně. V tomhle případě akumulátor, a pak ho taky jednou potřebujete zrecyklovat, tak vlastně při současném energetickém mixu, který třeba máme v Česku, tak se takhle přes palec dá říct, že to elektrické auto se dostane do bodu zvratu, kdy ano. Je už ekologičtější než obdobně velký spalovací vůz. Když vezmete kapacitu toho akumulátoru, v vašem případě 75 kWh, a vynásobíte to tisíce, je to počet kilometrů, který to auto musí ujet, že to zhruba 75 000 km, vy máte kolik na to? 100 000 teď budu. No, tak vy už jste dávno za tím bodem zvratu, vaše auto už je a vždycky bude po zbytek života ekologičtější než obdobně velký spalovací vůz. A já čím možná... víc to nabíjíte, když to nabíjíte z obnovitelných zdrojů energie, máte třeba tu fotovoltaiku, tak ten bod zvratu se zhruba o 30% sníží. Jinými slovy, a to, co je zásadní, to, co je zcela zásadní, je, že u spalovacího auta jste po celou životnost toho auta jenom v negativní spirále. Tam se zhoršuje emise, zhoršuje se účinnost, zvyšuje se spotřeba a pořád dokola se ta
nafta, ropa musí vozit z druhého konce světa, přiteče ropovodem z agresivních zemí, které bychom možná vůbec jako od nich nechtěli kupovat, nebo to musí jezdit nějakými tankery, jo, a pořád dokola. A během té energie, která vytěžíte z té země, z té ropy, se 20% ztratí po cestě. 20% se ztratí? No jenom tím, jak to destilujete, jo, a tak dále, abyste z toho dostal ten benzín, pak to musí někdo přepravit do té benzinky, ta benzinka taky není to mobile. Jasný. Ono se říká, že v podstatě to může být až 1,6 kWh ještě elektrické energie, která po cestě byla potřeba na to, abyste to auto, ten litr toho benzínu dostali do vašeho auta. Já tohle mám jednu z otázek a vy už jste teda odpověděl, protože já jsem někdy četl, že to je 1,5 až 1,7, což přesně odpovídá na tu dopravu, rafinaci a tak dál. To znamená, když si vezmeme, že auto žere 6 litrů, tak krát 1,5, jednoduchá matematika, 9 kWh na 100 km elektrické energie plus to palivo. Přesně tak. Což jako 9 kWh, ano, za to asi nikdo nejezdíme, z elektromobily jezdíme tak od 15, možná. No, třeba za 18, to je za dvojnásobek, to nevadí. Dobře, no. Ale už je to jenom ta elektřina, zatímco tady je půlka toho, co spálím já v té elektřině. A tohle přece nikdo nechce vlastně, jo, my jsme, tady, to jsme zpátky u té normy. Mm-hmm. Pro nás je normální, že my nepřemýšlíme nad tím, kde se ten benzín vzal. Jakože jel přes půlku světa, že je na světě 40 000 ropných vrtů, kde třeba, když se začtete do článku podle The Economist, jenom v Nigérii, což je ropná země, máte tisíce dětí ročně předčasně umírají, protože jsou tam prostě tam hodně ropných vrtů, kdy vlastně se nehledí na nějakou ekologii. A na tohle, když jsem někdy řekl, tak by bylo řečeno, hele, a litiový doly. Litiové doly. Jo, protože já jsem argumentoval tímhle a někdo mi řekl, hele, ale ty litiové doly, to je ještě větší bordel. To jednak to není pravda, jednak to není pravda. Litiové doly zase tak problematické nejsou. Myslím si, že to, co, kde ta kritika se snáší, je zejména těžba kobaltu, když se nepletu. Jo. Nikl, kobalt, mangan, že jo, co jsou v těch akumulátorech. A vlastně to ten průmysl dělá všechno pro to, aby toho kobaltu bylo dneska v těch akumulátorech minimum, že se snaží zbavit. Mm-hmm. To znamená, že třeba nejprodávanější Tesly, co do objemu, nejvíce Tesel se dneska prodává z akumulátory, které jsou litium, železo, fosfát. Mm-hmm. To jsou všechno vlastně prvky, které třeba i v České republice by se daly těžit. Jo? A to znamená, možná toho železa nemáme tolik, ale litium máme, že jo, a tak dále. To znamená, ten svět jde k tomu, že se zbavuje těch kovů, které jsou problematické v těch akumulátorech. A jenom, co jsem chtěl doříct, je, že vlastně v průběhu života jste na negativní spirále, se to jenom zhoršuje, ta ekologická zátěž u toho spalovacího auta, když to u elektromobilů, čím více budeme mít obnovitelných zdrojů energie, tam, kde se vyrábí akumulátor, tam, kde se vyrábí auto, tam, kde se nabíjí auto a tam, kde se recykluje auto, tak jste na pozitivní spirále, že za těch 20 let to auto bude jenom čistší. Mm-hmm. Z pohledu těch makroemisí. A mimochodem, když my takhle ukazujeme prstem, my tady v Evropě, že proč my bychom tady měli mít nějaký jako Green Deal a snižovat naše emise, když tam letí špindírové v Číně a v Indii prostě to tam chrlí ve velkým, tak jednak bychom se měli zamyslet nad tím, čí to jsou emise, jakože ty krámy, které pro nás, jako, které máme na sobě, kde se to jako tak vyrobilo a jsou to teda jako jejich emise, nebo jsou to naše emise, to, co tam bylo. Jo? Takže bychom si to měli zamést před vlastním prahem. A důležitá věc je, že země typu Čína, tam jak jako zavelí v tom centrálním řízení a řeknou, a teďka, tady bychom se tady už opravdu udusili tím smogem v těch zemí, a ta silná střední třída už jako taky hodně volá po tom, že to už takhle to dál nejde, tak oni v řádu jednotek let, oni ten energetický mix vyčistí mnohem dřív než my. Vy mi trošku předbíháte, já vím, že vy jste v Číně žil, jestli se nepletu, a já pár otázek na Čínu mám. A já si je nechám až na pozdějic. Já bych ještě zůstal u té ekologie, recyklace baterek. Co jsem se takhle, bavím se s lidmi samozřejmě, protože dá se říct, že v dnešní době ne každý, ale spousta lidí, kdo má elektromobil, tak je do toho nadšené s nějakým způsobem. Není to úplně běžný uživatel, nebo aspoň já to tak vnímám. A vídám třeba to, že když už se to auto vyjede, ono jako zase, jak dlouho jsou na trhu Tesly, který mají tu degradaci poměrně hodně nízkou. Znamená, že ono jako zase tolik vyměněných baterií a jakoby ukončených životností ještě není, ale když už, tak se využívají právě ve fotovoltaice, kde je jedno, že ta baterie bude objemnější, anebo že na ten objem tam bude menší vlastně
mít tu kapacitu. Je to cesta, nebo ještě potom se musí nějak řešit ta recyklace, nebo tam už je jako konečná fáze ty baterie? Jak tohle vidíte? Protože ta recyklace je vždycky, když se s někým bavím, a jak se to bude recyklovat? Tak já říkám, hele, za prvý dneska se ještě nic recyklovat nemusí pořádně, ono ten objem je opravdu malej, a za druhé, co vím, tak se to dává do těch fotovoltaik. Je to asi cesta, že jo? Určitě. Jak by mě zajímalo, jak by vám ty lidi odpověděli, jak se recykluje jejich spalovací auto, jestli jako tuší, co se s ním stane jednou. Oni vždycky na to odpoví, že tam těch jakoby nebezpečných věcí není tolik, že ta baterie, protože pod ním prostředí jako větší hrozbou a tak dál. A já na to nedokážu reagovat, protože nejsem tak erudovaný samozřejmě. Tak měli by vlastně, myslím si, že většina těch akumulátorů bude schopná žít ten druhý život. I po těch 20 letech může ještě dalších třeba 10 let sloužit, byť se to takhle nezdá, protože přece ty akumulátory v těch našich notebookcích a mobilech mají podobnou chemii, ale tam je o ně úplně jinak pečováno. Ten termomanagement třeba. Přesně tak. A jsou tam velké buffery jako nahoře a dole, a ke kterým nemáte vy jako řídit přístup. Já se moc omlouvám, do toho vstoupím. Mě tohle píše spousta lidí v komentářích, protože já samozřejmě jezdím Teslou, spoustu lidí to štve z nějakého důvodu. Já nevím, proč lidi štve, že jezdím autem, který má zrychlení zónu, já to za 3 vteřiny. Tam jako tu ekologii, jako o tom to není, třeba pro mě. Já vím, že vy na to má, k tomu máte jiný postoj. A hodně lidí mi právě argumentuje tím, že v mobilu baterka po 2 letech má úplně jinou výdrž. A ono je hrozně těžké vysvětlit, že v mobilu, ten mobil samozřejmě se s ním nějakým způsobem zachází, nemá možná žádné termoregulace, není tam tepelný čerpadlo, není tam nic takového. Tak to jenom se omlouvám, že do toho vstupuju hostovi, ale tohle je něco, co bych chtěl každému vysvětlit. Mám, říkám, jezdím z elektromobily, už jsem jich projel spoustu, ne samozřejmě tolik jako vy. A to základní, to gro, proč ta baterie samozřejmě nevydrží jenom těch několik cyklů, ty 2 roky jako mobil, je právě ta termoregulace, ten termomanagement a ta péče o tu baterii. A to mi možná řeknete ještě víc vy, a aby to možná pochopil úplně každý. No ano, že tam se vás ten výrobce nepustí k plné kapacitě toho akumulátoru. Nejvíce ten akumulátor degraduje, když je plně nabit a zahřátý. A vy ho do toho plně nabitého stavu vůbec nedostanete, tam vás prostě ten výrobce vůbec nepustí. Navíc to má klimatizaci, že jo, to je chlazeno. Jasně. Ta baterie je chlazena nebo v zimě prohřívána. Stejně tak, když se auto zastaví a napíše, že baterka vybitá, tak ona není vybitá. To je zase další kritické pásmo, kam vás zase, tam prostě furt nějaká energie je, protože to jsou v těch hraničních mezích, to prostě nejvíce degraduje a tam vás nepustí. A navíc ten elektromobil, vemte si, když dneska reálně ten vůz ujede 300 až 400 km reálných, ano. Prostě liší se to zima, léto, že jak víme, tak a když byste najeli s takovýmhle autem 1 000 000 km, tak ono se dostane do bodu, kdy má třeba 3000 cyklů ten akumulátor. Jasně. A to z těch současných dat vyplývá, že ono bude po těch 3000 cyklech mít degradaci někde kolem 20%. 20% po 30 tisících jenom? Cyklech, jo, protože vy zdaleka neděláte plné jasně, cykly. Jasně, jasně. Jenom 20%? Jo, protože... To je strašně málo. Protože těch dat už je tolik, dneska už jsou miliony těch elektromobilů, oni většinou posílají ta data online, jo, že se vlastně ukazuje, že ta životnost bude fakticky vyšší, než co se v těch laboratorních testech jako... A oni velice pragmaticky nastavovali, že ty většinou máte záruku na 160 000 km nebo 8 let, ano. Podle toho, co nastane dříve, a že ta původní kapacita neklesne pod 70%. Ano. To je takhle vždycky záruka. Nevím si, že ti výrobci jako nechtějí platit v záruce jako výměny, takže oni tam mají velkou ještě rezervu. No. Takže, a potom vlastně by ty akumulátory mohly sloužit v těch úložištích energie, přeci jenom to budou akumulátory, které za ten svůj život dostali hodně otřesu a tak dál, takže budou se muset dbát na požární bezpečnost, takže by to mělo být podle mě v nějakých jako samostatných kontejnerech třeba tak, jako mimo objekty a tak, aby se zamezilo tomuhle riziku, ale tam s vysokou pravděpodobností, ona vlastně ta degradace vám v čase jako klesá. No, ona to tempo té degradace klesá, ono je to nejvíce vlastně první 2-3 roky, ano. Pak už se to tolik nezhoršuje. A pak ty akumulátory budou se využívat v těch úložištích, kde to nevadí, že mají v tu chvíli prostě po 20 letech třeba 70% původní kapacity, nebo 60, to je jedno, pořád to prostě
bude výhodné a pak ještě tam budou, nevím, 10 let sloužit a pak se musí jedno zrecyklovat. Určitě. A je to problém teda recyklace těch baterií z dnešního pohledu, když to srovnám s čímkoliv jiným? Protože samozřejmě tady je nějaká baterka, ale je řádově menší než samozřejmě v té Tesle. Pokud těch vozů bude prostě daleko, daleko víc, tak jak tohle bude probíhat? Jo. Každý z nás pravděpodobně už dnes chrlí jako kilogramy baterií ročně a nějak nás to jako netrápí, jo? Protože používáme ty jednorázové tuškové baterky jo, a tak. Jo? A co se s těma tuškovými baterkama bude? A kolik z nich procent je to? A když jsme to spočítali, že kdyby to bylo, nevím, prostě opravdu 2 kilogramy za rok, tak to je za 20 let třeba 40 kilogramů baterií a tam s vysokou pravděpodobností si můžeme být jistí, že prostě do recyklace nedošlo ani 20%. Chápu. Po nějakých jako odpadkových koších a tak dále. To, co chci říct, je, že právě proto, že vemte, že v tom akumulátoru 40% u takového ENIACu, 40% toho bateriového packu je hliník, jsou obalové materiály. Je tam hodně hliníku, je tam hodně mědi. Žádný problém. To jsou triviální, prostě dneska se to rozstaví, že jo, a znovu 100% se to recykluje. A pak tam máte nějaké plasty, a které jsou taky recyklovatelné, a pak máte teda, pak už ty články bateriové jako takové, že máte článek, pak modul, pak pack. A takže ty články v těch modulech, ty váží asi 60% hmotnosti toho packu. A vlastně dneska buď máte takovou jako úplně jako hloupou metodu, že se to jako rozdrtí, celý se to rozdrtí na jednu směs, anebo jsou chytřejší metody, kdy se vlastně to chemicky jako separuje a výrobci typu BMW říkají, že oni budou umět recyklovat v uzavřeném cyklu. Že oni vlastně víceméně 100% tento akumulátor zrecyklují. A máte prostě nové komponenty, znovu ionty litia, máte tam tu měď, máte tam ten hliník, máte tam ten mangan, nikl, kobalt. Takže žádný problém. No, žádný problém. Tak, je to energeticky náročný asi. Určitě to bude energeticky náročné, ale jsem se zpátky o tom, že až to za 20 let budeme recyklovat, tak to budeme mít už jenom čistou energii. Jasně, jo? Ale takhle, když to srovnám s čímkoliv jiným, třeba se spalovákem, tak s touhletou optikou žádný problém. Není to větší problém, než cokoliv, co bylo doteď. Jasně, to jsme znali. Jasně. Tam v tom spalovacím voze máte železo, že jo? Máte tam hodně dneska plastů, máte tam taky tu kilometr měděného drátu, že jo? Máte tam ty motory, dneska převodovky. Motor bývá, blok bývá hliníkový, že jo? Převodovky zase jsou nějaké jako kovy a tak dále, jo? Tak to taky vlastně není úplně jako triviální disciplína. Jako. Chápu. Já se chci zeptat, my jsme se bavili o tom termomanagementu a o tom vlastně o té péči, o tu baterku. Já nevím přesně, ale řekněme, to bylo někdy 2010 až 2013, začaly vycházet takový, jako, nebo začaly se vyrábět takový ty masovější elektromobily, třeba Nissan Leaf, je to zhruba ta doba, jestli se nepletu. A ty to neměly úplně jako vyřešený, tu termoregulaci, zdaleka ne tak jako Tesla, nebo zdaleka ne tak jako i3, i nějak, nebo ty moderní elektrický vozy. A třeba můj názor je, který teda nechci podsouvat samozřejmě hostovi, ale chci se tady si ho třeba sdílíme, jestli tyhle ty vozidla neudělali medvědí službu elektromobilitě, protože spousta lidí prostě žije v minulosti částečně. A ten vývoj těch elektrických aut je mnohem rychlejší než u těch spalovacích. To znamená, oni si zapamatovali, před 10 lety to nefungovalo, bylo tam pomalý nabíjení, byla tam velká degradace. Když byla zima, tak to mělo daleko nižší dojezd, pomaleji to nabíjelo, což jsou věci, které se z větší části podařilo nějakým způsobem vyřešit. Ale ty lidi, protože jsou zvyklí, že auto před 10 lety vypadalo takhle, dneska vypadá stejně a nedokážou přijmout to, že u té elektromobility došlo k obrovskému posunu. Podle mě třeba ten Leaf konkrétně, ta první generace Leafu, kterou třeba Jeremy Clarkson zpracoval svým způsobem, ale v té době to skutečně takhle bylo. Jenomže ty lidi do dneška si pustí ten díl, který je 12 let starý a říkají, ale ono to nefunguje. Tak. Oni to podle nejlepšího vědomí a svědomí ani líp jako z hry vyrobit neuměli, tak to prostě tak bylo. Ale nevím, myslím si, že dneska ten, kdo jako chce ten klacek si na ty elektromobily najít, tak si ho najde. Kdo chce být otevřený tomu, kam se to posouvá, tak je tomu otevřený. A dneska, pokud se podíváme na auta, která jsou v cenových relacích, ta spalovací, já nevím, 1,25 milionu a více, tak mají zcela jako důstojnou alternativu za stejné peníze v tom elektromobilním světě.
A já jsem jako velký optimista. Já chci inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. A vlastně pořád dokola si půjdu po tom, že o tom prostě budu mluvit, jak se s tím svými auty žije, jaké mají výhody, nevýhody. A ta společnost, tak jako já, když jsem natočil před, bude to 4,5 roku nazpátek, svoje první video, jak jsme vybírali fotovoltaiku na rodinný dům, tak jsem byl za zeleného blázna, který si neumí spočítat návratnost. A loni jsem byl za vizionáře. Jo? Aha. Takhle už se to posunulo. Ten pán jako vlastně věděl, že taky jednou se ho může energie hodně zdražit. A najednou, jo? A tohle se během 2-3 let. Vy jste to dělal, když jste na kilowatt hodinu 2 koruny, když jste před těmi 5 lety točil, a od té doby se to... No tak my jsme tehdy nakupovali 4,5 koruny za kilowatt hodinu, protože jsme neměli žádný tarif, neměli jsme žádný elektrický domácnost. A dalo se dostat i daleko níž teda, jako, takže... Dalo, ale jako nedalo si to, když to byla běžná domácnost, tak vám někdo nedal jiný tarif, než ten klasický, jako jo, tehdy, jo. Když byste měl teda tepelné čerpadlo nebo něco, ne, to prostě elektřinou... Ne, na tu matematikou, že jak vám vlastně říkali, že to nedává smysl, že vlastně ty ceny byly úplně jinde. Já čtu hodně diskuze v zahraničí, Spojené státy, Spojené království i v Německu, a překvapuje mě, že tam jako v těch diskuzích převažují podobné názory jako v Česku, co se týče té elektromobility. To je, proč myslíte, že i tady v těchto zemích jakoby je ten názor? Já si myslím, že to je potom jako human nature, jakože to je lidská přirozenost, že my se bojíme změn. Jo? A většina populace nejsou risk takers. Že? My máme jednotky procent populace, to jsou ti lidé, kteří jdou podnikat a jdou měnit ten svět, protože prostě se nebojí rizika. Většina populace, ale ne, většina populace se bojí změny, bojí se toho, co to pro ně přinese a tak dále, to spolu souvisí. Jo? Takže a oni mluví být často hodně, pak jako někteří, že lidé mluví hodně hluční na těch sociálních sítích. To je pravda, že vlastně nejhlučnější nebo ten jako nejextrémnější názor dostává největší prostor v současné době. Vlastně Facebook algoritmus je takhle i nastavený, že tam vlastně ten... Já jsem teda teď včera četl komentář jednoho významného českého ekonoma, že vyšla na 20 tisících nebo 200 tisících lidech byla studie o cynickém chování a že lidé si myslí často, že cynici jsou vlastně jako chytří lidé. Ale ono vlastně z té studie vypadlo, že cynici jednak nejsou inteligenčně nadprůměrní, naopak, ale že vlastně to je jejich jako psychologický obranný mechanismus, že oni vlastně nejsou schopni se dobře nezvládají změny. Aha. A je to jejich jako psychologická obranná reakce, být cynik. Jo. Infrastruktura v Česku je podle vás dostatečná? Nebo jaký vidíte vývoj třeba té infrastruktury? Myslíte nabíjecí infrastruktury? Především nabíjecí. Jo. No tak vy sám jste zajímavý příklad toho, že říkáte, že rok jezdíte s elektromobily a přitom jste neměl přístup jako k vlastním zásuvce. Stále nemám. A nebylo, neomezovalo vás. Tak to je jako, vy jste vlastně ta odpověď, jo, do jisté míry. Takhle. Stát dělá dobrou práci v tom, že máme dneska širokou síť těch rychlých a čím dál více ultrarychlých nabíjecích stanic. A to znamená, když vy cestujete, a mimochodem ty nabíjecí stanice jsou dneska utilizovány, vytíženy, když máme 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce, tak tohle, když máme tohleto, že ten časový fond, kdy tam může někdo stát a nabíjet, tak jsou vytíženy 2% času. Ta nabíjecí infrastruktura. Takže ona má hodně náskok před tím to. Ale zároveň podle mě velká města a lidé, kteří bydlí v bytovkách, tak budou potřebovat někde nabíjet. Ideálně pomalu. A tam to rozšíření té nabíjecí infrastruktury jde pomalu. A myslím si, že tady by mělo to, co se teďka začíná dít u té obnovitelných zdrojů energie, že stát vlastně deklaruje, že to je kritická infrastruktura státu, že souvisí s bezpečností státu a budou se výrazně zrychlovat ty povolovací procesy, tak tohle by se mělo stát i u nabíjecí infrastruktury. Tak jako když nám před barákem kopali optiku. Optiku, jasně. Optiku, tak oni řekli, my se vás vůbec nemusíme ptát. Prostě to je kritická infrastruktura státu, my po vás nepotřebujeme souhlas. My tady prostě povede optika. Nazdar. Jo, já říkám, prosím vás, ale jestli jste nám rozkopali ten průjezd, tak nám ho aspoň dejte teda do toho stejného stavu, než jste ho rozkopali. A dali. Tak, a vlastně tohle by mělo se stát to stejné. Tohle je kritická infrastruktura státu. Nabíjecí infrastruktura je souvisíc právě s bezpečností státu, s menší závislostí státu na importu fosilních paliv a tak dále.
a schvalovací proces prostě bude do roka. Mm-hmm. A jestli to ty úřady neschválí, tak se na to nahlíží, že to je schválen. Nazdar. No, protože je teďka hodně trápí to, že schválení pitomýho wallboxu, promiňte mi, že to takhle řeknu, trvá třeba 2-3 roky. Jo, wallbox, který jenom prostě tamhle takhle jsou ze dvou stran, a teď prostě teda, zásuvky takhle, na pomalé nabíjení. Ale když si ho dám na barák, tak nemusím jako žádat. Ne, u vás, v garáži si ho... To je jasný. A v tom veřejném prostoru. Jo, ve veřejném prostoru. Ve veřejném prostoru, jo, že se k tomu vyjadřuje spousta prostě zájmových jako skupin a tak dále. V čem jezdíte aktuálně? Já jsem do Prahy přijel Fordem Mustang Mach-E. To je vlastně jedno z vašich posledních videí. 1000 kilometrů s tímhle autem, jestli se nepletu. Mm-hmm. A to je vaše auto, nebo... Já ho mám na dlouhodobý test od Fordu. Aha. Jo, jak to vlastně testuju elektromobily, tak tohle je na dlouhodobý test. Takže vlastně všechna ta auta, protože když se vlastně diváci podívají na váš kanál, tak vy tam máte snad každý elektromobil, který je... Když to řeknu znát sáskou, velkou většinou, drtivou většinou elektromobilů, co kdy vlastně, nebo co se v Česku dají pořídit, tak vy jste v nich seděl, projel a natočil video, takže určitě doporučuji podívat se na kanál Elektrodet. A mě právě zajímalo, jakým způsobem probíhá ta komunikace třeba s tím automobilky, nebo jestli to jsou třeba jenom díleři, nebo vždycky je to automobilka, jestli... Vždycky je to import toho, té značky. Jako málo kdy v dějinách toho kanálu to bylo málo, když jsem měl vůz půjčený od dealerů. Mm-hmm. Že dealeři vlastně nechtí, abyste jim ojížděl auto, že jo? Jasně. A já typicky ujedu 1000 kilometrů s tím autem. A naopak ty, takže vlastně vy komunikujete s PR lidmi z těch automobilek a ty mají prostě dedikované vozy, které jsou od toho, aby většinou na týdenní testy byly půjčovány novinářům. Ty mi potom nemají problém s tím, že já najedu 1000 kilometrů s tím autem. A já to většinou dělám tak, že já jsem z Brna, takže já si v autě v Praze vyzvednu to auto už jenom tím, že jedu do Brna zpátky, tak už tím najedu 400 km, 450. Pak během toho týdne to auto používám a většinou o víkendu v neděli natáčím jako recenzi a v pondělí ho zase vracím. Ozýváte se vy jim, nebo už jste ve stádiu, že oni vždycky se ozýváte vy jim. Vždycky vy jim. A je to ještě, to funguje to tak, že nikdy se nestalo, že já bych jim potřeboval za to platit, za to, že si půjčím od nich auto, a nikdy se nestalo, že by oni platili byť jen korunu mě. A nikdy vám nemluví do toho obsahu. Nikdy. Nikdy se mi nestalo, že by řekli, že by mě jakkoliv naznačovali, co mám nebo nemám, nebo že by to chtěli vidět předem, to video. Nikdy. A nemůže se stát, a teda podle toho, co říkáte, asi nestává, ale jako mě to napadlo jako první věc. Vy dneska, řekněme, toho Forda docela chválíte teda, jestli si nepletu, ale kdybyste na ně měl opačný názor a pak by vyšlo vlastně nějaký jiný elektrický auto od Forda, oni by... nepřiznali by to, jo? Nenapsali by vám, ale podívejte se, vy jste nám posledně vyhejtil naše auto, my vám jako nový nedáme, ale není jako možný, že potom jako takovýhle myšlenkový pochod tu jako u někoho proběhne? Asi jo, ale jako... Neděje se to, jako by asi. Podívejte, když prostě vyšlo auto, které u té automobilky jste byli zvyklí na nějakou úroveň jako kvality dílenského zpracování a oni vydali elektrické auto, kde ty sedačky vypadaly jak prostě z Fabie z Felicie v roce 1992. Tak máte konkrétní teď, jako mluvíte o něčem konkrétně? Jo, držme nějaký dekor, že nebudu úplně říkat přesně, co to bylo za model. Dobře. Jako to, tak jsem to prostě takhle video řekl. No. A příjemný jim to nebylo. Jo. Jenomže prostě pokud to opravdu bylo nedůstojné v kontextu, jaké peníze si za to auto říkají, jasně. Tak vy to musíte zmínit, jo? Tak já jako cítím povinnost prostě tím divákům na to upozornit, protože že jo, co taky ty automobilky dělají? Oni jako těm novinářům půjčují ty nejlíp vybavené auta. Jo. Tady, jo, a teď třeba mám půjčené auto, které je špičkově vybavené, ale ta základní verze trpí přesně tímhletím neduhem. To je jako nedůstojné, jaké materiály, jak je to nepříjemné na omak a tak. To je základní verze, která je ale taky auto přes milion. Takže já v tom videu řeknu, ano, tohle se mi moc líbí, jak je tady udělaný ten interiér. Jenomže tohle je auto za 1,6 milionů. A rozhodně se běžte podívat, jestli zvažujete to auto v té základní verzi, jestli tohle je auto, ve kterém budete chtít trávit čas. Jo? Protože to prostě, jo, a oni třeba, a to je třeba jiná automobilka, která prostě zcela záměrně těm novinářům přesně si toho je vědomá a nechce to auto v té základní verzi jim to půjčovat. Protože to je prostě nedůstojné, když je to auto za 1,1 milionu. Jako jak vlastně to působí lacině, lacinej plasták vevnitř. Jo? Je teďka aktuálně na trhu kabriolet elektrický? Jako skutečný, reálný kabriolet? Mini elektrické. A to je jakoby skutečně? Není to jenom ta střecha, že by zůstali dám? To je skutečný kabriolet. Aha. Nejsem si vědom toho,
že by tam bylo něco dalšího? Protože já jsem vždycky, protože s manželkou jsme vždycky měli dvě auta. To jedno bylo méně využívané, bylo to pro případ, že bychom oba potřebovali auto. A já tím, že jsem mohl být nepraktický, protože prostě to bylo auto na výjimečné využívání, tak jsem si vždycky pořídil kabriolet. A teďka mě odrazuje to, že bych musel jezdit na výměnné oleje, to už si člověk odvykne, to si spousta lidí neumí uvědomit to pohodlí, představit to pohodlí, že jedu, mám před sebou road trip 5000 km a nemusím říkat, že ale ono tam ten olej v té převodovce a ten prostě olej v tom... toho road tripu zrovna to tam blikne. Já jsem měl třeba auto na operák. Já říkám, prosím vás, my teď jako plánujeme jet 5, 6, 7, nevím. Prostě oni vám dají pokutu, že jo, když to a přesně, a já říkám, jako, jaká je to rovnost? Oni říkají, no, měl byste přijet jako plus minus 500 kiláků. Říkám, OK, tak já vám ho přivezu teď. A on za kdy vám to hlásí? Říkám, 3200. A on říká, ale to nám neproplatí ta leasingovka. Já říkám, a co já mám dělat? Jako já, když to nastane, tak já budu někde mezi Paříží a Bordeaux, předpokládám. A budu chtít pokračovat dál do Španělska přes Pyreneje. No, to nemá řešení, že jo? To nemá řešení. No, ale jako, a to je věc, která mě třeba trápila daleko víc, než to, že třeba po cestě do Chorvatska, jsme spočítali, s rodinou to vychází úplně v pohodě, protože ty děcka potřebují tolik zastávek, že kolikrát odpojíme a auto se ani nenabíjí, děcka běhají. Ale když jsme teďka jeli vlastně s kamarádem do Chorvatska, jeli jsme fakt drive, tak jsme spočítali 40 minut zdržení na 1200 km. Mě by zajímalo, co ty lidi, kterým tohle vadí, dělají za práci, že těch 40 minut je pro ně problém na takhle dlouhé trase. Ale to pomineme. Ale pro mě to je mnohem jako větší devíza toho, že nemusím jezdit na ty garančky, na ty výměny oleje a můžu jít na ten trip po té Evropě, byť vím, že mě to může teoreticky zdržet. To je hezky, tohle jsem nikdy vlastně jako argument nepoužil. Jo. To pro mě hezky. To bylo jako hlavní. Jo? Pro mě to není ta ekologie, protože to, já nejsem úplně ekologicky zaměřený, se přiznám. Teda. Pro mě to bylo to zrychlení, ten pocit té jízdy. Nízký těžiště, který jsem pochopil u té i3, že je k nezaplacení a že je to přesně to, co ti petrolhedi vždycky chtěli. Já když si otevřu svoje starý časopisy... 50 na 50 rozdělení mezi nápravy. Ano, ano, no. Ale to je přesně to, co když si otevřete ty starý Topgíry a tyhle ty časopisy, tak oni tam stentají nad tím, že prostě tohleto Porsche a tohleto Ferrari má 50 na 50 co nejnižší těžiště, že motor škrtá o silnici a teď, když to prostě dostanou ještě s krouťákem, který tam hned... Tak to nesmrdí, to my nechcem. Takže tohle, a to jsem odbočil, a tohle pro mě byla devíza. A teď teda jako řeším kabriolet, protože děti začaly chodit do školky, a vybrali jsme... To elektrické mini je boží, jo? Akorát prostě hold je to jako... Vy nebudete moc úplně bláznit, když pojedete jenom do Prahy a zpátky, jo? Že to zvládne, ale už budete muset jako opatrně jako s plynem. Jasně, jo? Jasně. Protože těch 200 km je proto jako takových jako hraničních. Já jako se přiznám, když se budu trošku stydět, že jako zvažuju tady na ty dvě jízdy měsíčně jako spalovák, jo? Že přemýšlím nad, možná nevím, jestli můžu zmínit jako název spalovacího auta, když vás tady má. Smart Roadster 700 turbo, který si prostě vezmu dvakrát do měsíce. Tak krásný, jasně. Takže no, jako já bych radši, ale mě jako děsí to, že tam budou ty výměny oleje a teď, když si člověk otevře ten motor a vidí tu složitost, že tam jsou prostě řemeny, kladky, sání. Tak zvažte to elektrický a mini, no. Ale jo, jako je to ale je pravda, že to bude hodně přes milion, no. Tak je to kabrio. A tady to mám za nějakých 110 tisíc. No, tak to si A mně se líbí, že to má jako stejně jako moje Tesla, že to má Frank, jo, že ten motor je ve vzadu. Ano, to je hezká motokára, jasně. Otázka, kolik času věnujete na sociálním sítím a natáčení především na YouTube? Kolik jako vám to sežere času? Jo, já se profesně věnuju investování do technologických startupů. Jo, vedu Možná další otázku. Vedu fond venture kapitálový a já vlastně kombinace té mé práce, kde jsem jako se silně cítím ve flow a kdybych jako se měl rozhodovat, kdybych jako musel, tak budu dělat tohle. Tak pověz mi elektroden na hřebík. Jo. Jo, a to vy mi odpovídáte na otázky, které jsem ještě ale nepoložil. To nevadí. Tak, no a elektroden, jako já si myslím, že mě to... Takže mě ty dvě věci dohromady zaberou třeba 60-70 hodin týdně. Jo. Jak ta vaše civilní práce, tak natáčení videí no, a starat se o ty sociální sítě. A to elektroden mi zabere, nevím, 25 hodin týdně třeba, jo, 30. Ale já jsem v obou těch věcech dvou ve flow a oni jsou prostě můj život, jo, to jsem prostě já. Mm-hmm. To znamená, je to práce, není to práce, já nevím, já říkám, musím zaklepat, že žiju jako štěstí středního věku,
Mám prostě 27 let svou milovanou ženu, 3 děti a jsme zdraví, máme se rádi. A pak dělám dvě smysluplné věci a nedělám nic jiného. Jo, kromě toho, že si občas se snažím třeba spát a nebo si jednou, dvakrát týdně zacvičit. Jo. A, takže to je jako každý máme 168 hodin týdně a jak s nimi naložíme prostě naše rozhodnutí. Gratuluju k tomu, co jste řekl. To je, myslím si, sen každýho. A ne každý k tomu jde jakoby vstříc, to si všímám, že jako spousta lidí říká, ale já bych tohle chtěl, ale... A jinak je to vlastně, je to zase z pohledu konvenčního člověka, je to extrémně náročné. Já jsem vypublikoval předevčírem 536. video. Mm-hmm. A nejdříve jsem publikoval, že ho publiku pátým rokem. Mm-hmm. Nejdříve jsem publikoval jedno video týdně, pak dvě videa týdně a občas teďka tři videa týdně. Jo. Ale já už kolem, se mnou je tam 5 lidí jako tým. Jo, to ono není... si to neumí lidi představit. Jo, tam na pozadí jsou kluci moc krát děkuju, kteří mi vlastně pomáhají. Jsou to teda kluci, jedna holka zatím. A, taky mám jenom kluky. příprava postů na sociální média, příprava scénářů, příprava těch mých vlastně tabulek, já mám takovou jako svoji metodiku, jak dělám ty testy out. Jo. Příprava i pro rozhovory mi pomáhají s přípravou. A hlavně ta postprodukce je spousta práce, že jo? Grafika, web, jo? Krátká videa třeba, když se no, ty ani moc nedělám, jo? Ty takže... docela zvyšují dosah, které jestli můžu radit. Hmm. Jo, že jako spousta diváků mi píše, že mě našli právě díky těm shortsům. Na YouTube. A poslední dobu dávám trošku šanci, protože vám to tlačí YouTube totiž. No, a propisujeme to teda, když už to máme ten shorts, tak to propisujeme i na Instagram. Mm-hmm. Ale ono, spousta lidí si nedokáže uvědomit. Mě vždycky jako úplně nejvíc dokáže našlat komentář, běž dělat něco pořádného, nebo běž pracovat. Mm-hmm. Já říkám, doháje, já tomu věnuju tolik času, ještě jako dávám práci. Yeah. V mém případě teda to právě je nepokora toho. Ano, děkuji. Je to jako, a vemte si, že já jsem nikdy nevynechal. To je důležité. Já zaplať pánbu nebývám nemocný, ale prostě je to tak, že když jsem před 4 lety, když jsme byli v letě na dovolené, tak jsem to měl na talíři, proč sakra stříhám ty videa, proč prostě si neodpočinu, proč jsem nejsem spolu. Myslím, že úplně stejně. Ale to, když jsme byli na dovolené, tak vlastně to už je, jak jsem mluvil o tom, že to je součástí mne, že to jsem prostě já, tak najednou jsem si uvědomil, že já to od té ženy vůbec jako nemám dneska na talíři. Ona prostě vidí, jak jsem jako v tom životním flow a vlastně já potřebuji 3-4 hodiny denně, i když jsem na týden dovolený pracovat. Tak já to udělám tak, mám to prostě 2 hodiny ráno a prostě pak večer, když ta rodina už usíná, tak si zase tam 2 hodiny něco ťukám a mezi tím se jim věnuju. Jo? A musím si hlídat v tom životě, ano. Že prostě teďka náš Jiníček šel 4. září prostě poprý do školy, tak prostě v kalendáři mám a nejede přes to vlák, ano. Že já tam s ním jsem. Prostě já ho s tou ženou jdeme do školy spolu a ten kritický jako milník v tom životě toho dítěte, tam musíte být. Jako. A přesto nejde vlák. No. Rozumím. Ono, možná těm manželkám, jako, protože ono rozjet ten YouTube, aby... Protože ze začátku se zdá, že to nedává smysl, že člověk natočí jedno video, trvá mu to druhý, třetí a ono tam ten ohlas není. Tam není žádná interakce, nic. A pak vlastně po roce, třeba u mě to bylo po roce, kdy to začalo žít nějakým svým životem, po dalším roce z toho začaly chodit nějaký peníze, teď je to třetí rok a řekněme, že už to jsou částky, které nejenom pokryjou vlastně ty náklady, ale už to i generuje třeba něco pro mě. Ale byly to vlastně 3 roky a přesně jak říkáte, nevynechat. Já jsem byl v nemocnici a měli jsme pro tenhle případ předtočeno, takže se to samozřejmě použilo prostě 2 videa týdně, středa, neděle. A ten YouTube to potřebuje, ten algoritmus to potřebuje. A když vidíte, jako byste nepřišel do práce. Jo, mně přijde, že ten YouTube je můj šéf, který říká, hele, jako když v tu středu tady jako to nebude video, tak příště ti nedáme těch tvých 40 000 views. To jako mi přijde. A tohle mi přijde jako hrozně, jako, že ty lidi si to neuvědomujou. Já chápu, že jsou YouTubeři, kteří dělají šílenosti a že to je prostě sranda, ale třeba v tom vašem případě ten obsah je skutečně kvalitní. Kolik máte třeba kamer v autě, když točíte? No já teda se musím říct, že jsem doiteroval v takové hrozně jako lehkosti bytí, jo? Že já jsem měl to, Jirko, zdravím, já jsem měl Jirku Krále možnost u něj být, možná si pamatujete, že to byl prostě, on točil jako nejdřív jako hodně content, že jo, hráčský a tak, ale prostě jednu dobu byl nejsledovanější český youtuber, měl 1,2 milionu odběratelů a pak to povesl na hřebí. Ano, ano, to byl první český youtuber, který dosáhl milionu. No. A on si na mě našel čas, je to už
4 roky nazpátek nebo to, a vlastně 3,5. A tak jsme prošli, jak, tím, jak je to nastavený na pozadí, že jo, jak funguje YouTube, tam je spousta věcí, se nastavují a tak. A prostě 2 hodiny, já vlastně říkal, hele, na YouTube, dobře, už je to jako 5 let zpátky, jako, jak moc se to furt funguje, ale já se toho držím, je content is the king. Je o obsahu a nejde o formu. Ono furt člověk na začátku hledá, hele, neměly by být ty náhledovky jiný a ten název a ty tagy, a neměli bychom dělat tohle, ale přesně tohle já jsem slyšel od lidí, taky jsem se, než jsem začal sešel s pár lidma, všichni říkali, hele, je to o obsahu. Jo? Což hrozně člověk nerád slyší, protože ono by to chtělo nějaký kouzlo, díky kterému se dostanete k těm 100 tisícům. Že to nějak hacknete, ono to nejde. Ono je to jenom o tom, že budete pravidelně dávat kvalitní obsah a nic jiného nefunguje. A že lidi vám tam dají. To znamená, abych odpověděl na otázku. Já dneska mám jako mám kvalitní techniku, prostě jsem do ní investoval minimálně 300 tisíc korun, ale mám prostě jeden foťák, který je takovej ten YouTubeový, který má 20 pevný sklo. Jasně. A pořádný jako full frame. Pak mám druhý foťák, ten starší, který, kde mám pevnou 50, na ty dva vlastně třeba v kombu točím rozhovory a na tu 20 točím většinu věcí těch recenzí, pak dron a v kabině používám GoPro dneska, protože ale kolik těch GoPro tam máte? Jedno. Jako jo, jednu dobu jsem měl třeba 2 kamery, ale jako zjednodušuju si to. Teď už teda, jasně. Většinou jedu na jedno GoPro v autě, no. Protože GoPro je zase super v tom, že a vlastně ono je furt zaostřené. Jasně, jo. Tak jo, jakože já potřebuji vlastně nedělat chyby, protože já si, tak jako byste dneska přišel, rozbil ten cirkus jako sám, jo, že tady nemáme žádný osvětlovače, žádný zvukaře a tak, tak to já taky si to vždycky točím sám a musím tam mít produktivitu a musím se 100% spolehnout. Dřív jsem třeba na ten mikrofon si dal ještě jako klopový mikrofon a tak. Ten mám tady taky. No, jenomže pak jako vám hrozí, že si jednou ukroutíte ten drátek, jako. Jo. Jasně. A pak na nějakém rozhovoru najednou nemáte záznam. Takže abych to vymezil. Že slibuju, že to je Kevlar, že jsem do toho vstoupil. Jo, tak já jsem doufal, že tohle se stát nemůže. Tak dobře, mám třeba Kevlarový mikrofon. Jo. Takže pak prostě... No a hlavně mně přijde... Já se hlavně snažím a učím se to a je snad to čím dál lepší. A tak jako dneska já jsem jako zcela přirozený při tomhle rozhovoru. A čím víc jste autentický a přirozený... Tak tím víc vlastně vám tam ten vesmír posílá ty lidi, protože to prostě každý tak, chceme být vlastně sami sebou. Tohle je další věc, kterou my všichni toukali. Buď autentický, všichni říkali, buď autentický, nehraj si na nic. Já úplně změním téma, jestli můžu. Vy jste žil v Číně. A vy už jste mi odpověděl, jaký je postoj Číňanů k mobilitě, ale tam je to asi spíš dáno tím, že někdo zavili a tam jako asi není taková demokratická svobodná debata jako tady u nás. Dívejte, důležité je, že já jsem v Číně žil a pracoval v letech 2009 až 2012. Mm-hmm. To znamená, že já jsem v té zemi 11, od té doby jsem tam nikdy nebyl. Aha. Jo? To znamená, já jsem v té zemi, a já neznám ty soudobé reálie, současné reálie. Opravdu jsem fyzicky nikdy nebyl už od té doby. A to znamená, že nemůžu říkat vlastně nějaký úplně kvalifikovaný odpovědi. A můžu jenom říct, co byly ty fenomény té doby. Například fenomén, pokud je o elektromobilu, bylo, že vlastně mikromobilita už před těmi lety byla plně elektrická. Vlastně tam lidé jezdili na elektrických kolech, elektrických skútrech. Mm-hmm. Včetně nás jako rodiny. Jo, oni tam byli litiový. Vy jste tam žili s rodinou? Jo. Dvě malé děti, tehdy 2 roky, 4 roky, žena tam byly se mnou, že jo? Tak jako 2,5 roku je dost dlouhá. No, samozřejmě. Ano. A předtím to byly ještě teda baterky, že jo, byly všechny ty olověný, ale prostě už to bylo, prostě mikromobilita to bylo jednoznačně. A je to hodně odlišné v tom, že tam je vlastně to přemýšlení kolektivní, jo, a co mě jako fascinuje, že jakmile oni zavelí a řeknou třeba, že už to není udržitelné, prostě ten smog a tak, tak to strašně efektivně během jedno takhle jsou schopni jako řešit. Jo? Že oni jdou a bez jakého pardonu prostě pozavírají ty největší fabriky a tak, jako žádná, se s tím nemažou prostě. Žádná diskuze. Žádná diskuze, jo. Jak jste tady znečišťovatelé prostě tady těch toků, tak je prostě zavřou. Nazdar. Prostě jako, no. Takže třeba vůči těm západním společnostem to bylo hrozně přísné. Jo? To nebylo, jako, že si tam děláte, co chcete, ani náhodou. Oni na vás byli extrémně přísní. A nějaký tady, co tady povídají, keci typu, že tam pracují děti a že prostě levná pracovní síla, jako vůbec nevíte, o čem mluvíte. Jo? To prostě je tam jako nezaplatit za nějakého zaměstnance sociálně zdravotní, kdy to bylo 40%, u nás je to 34%. Neexistuje.
Jo, to prostě, to je... Není to země, žádná anarchie. To je no, to v žádném prostě, jakoby... případě, v žádném případě, jo. A vlastně měl bych z té země, jo, příklad. V loňském roce Česká republika, já nevím, kolik vyrábíme si z obnovitelných zdrojů energie, jako ze sluníčka, z větru, jako do 10% energie. Tak málo? No. A v Číně to bylo loni 26% za celý rok, průměr. V červnu letošního roku to bylo 52%. Jak strana nařídí? Čína instaluje obnovitelné zdroje energie rychleji než a větší objem než celý zbytek světa dohromady. Fakt jo. Jo. A je to asi tím, že strana nařídí a prostě to tak je. Jo, tak zase tam myslím, jako... že tam ta se... země má vlastně relativně malou plochu obdělávané půdy. Tam je to strašně hornatá země, že jsou tam ty pouště a tak dál, takže tam jako stavit ty velké parky jako fotovoltaický větrný nikomu nevadí vlastně, protože to, taky se to hodně, že jo, Čína je hodně prostě podél pobřeží, jako vnitrozemí, jo, takže tak jak tam zavedli, udělali tam rychlovlaky a tak, tisíce kilometrů, který švihají 50 kilometrů hodně a tak, to je neuvěřitelné, to je neuvěřitelné, to je opravdu jako servis jak v letadle, jako jo, prostě v tom, jsou tam ty jako v uvozovkách letušky v tom vlaku, fakt? Jako to je prostě úplná špička, jako jak se umí být zorganizovaní, jako to je prostě world class. A stejně tak to je s těmi elektromobily. Dneska oni překonali Německo jako exportéry v automobilech. Mám takový pocit, že letos už budou větší, nebo no, myslím, že už letos bude větší exportér automobilů než Japonsko, takže už budou největší exportér aut na světě. A v Číně se prodá 700 tisíc čistých bateriových elektromobilů měsíčně dneska. Měsíčně na tom trhu. Jo, oni 30% trhu už jsou dneska čisté bateriové elektromobily. A teďka se opřou do toho, aby to exportovali do Evropy. Já jsem tam na IAA teďka v Mnichově nebyl, ale 41% vystavovatelů jsou Číňani. A tak jako evropské automobilky říkají, my budeme mít tady skvělý elektromobil a přijde v roce 2027, tak oni ukazují produkční verze. Oni tohle jsou ty, které si budete moct na podzim koupit. To je jinými slovy, oni jsou 4 roky napřed. Nás předběhnou. Nebo a už ještě nás ten inovační teda. Cyklus, ten inovační cyklus jejich. Jako, teď tady, teď, vemte si, to jsou jako veřejné věci, Audi, náskup díky technice, jako pokorně šlo za čínskou státní firmou. Jo, ještě takový to, jak my rádi prostě říkáme, jako za státní firmou, to je státní kapitál, to, tu firmu vlastní komunistická strana čínské Číně, že bych s nimi rádi vyvíjeli platformu elektromobilní, protože ten jejich vývoj prostě nestíhá. Jo? Takže tady se dějí už věci, jo, a to, že nejenom, že jako Číňani, tak jak jsme se naučili kupovat japonský auta, korejský auta a pak i ty jejich jako prémiový vlastně drahý vozy, tak to se stane přesně s Číněny. My se naučíme kupovat čínská auta a budeme kupovat i prémiové jako výrobky jejich. Jo. Takže nás převálcují v té elektromobilitě časem. Já nevím, co znamená to slovo převálcují, ale budu že... významným hybatelem automobilového průmyslu. Rozhodně tak, jak máme teďka, kdyby jsme za rok 2022 a je tam nějakých top 10 prostě producentů automobilů na planetě, tak to těch top 10 v roce 2030 bude vypadat úplně jinak. Převálcuju se, myslel, že už prostě Volkswagen, Audi, koncern, řekněme Ford a další tradiční automobilky už nebudou prostě v popředí těch prodejů. No, to, budou tam to, to bylo na mě modleme se, aby v těch top 10 vůbec byli. Aby tam byli. Aby přežili. Aby vůbec přežili, jako. A Škodovka s nima, jako. Já si zase myslím, že ten trh s těmi vozy, ať už elektrickými nebo spalovacími, že je, řekněme, že hrozně konzervativní a je tam hrozně dlouhá setrvačnost, že vlastně do dneška máme takovýto ta Škodovka, jo, všichni vzpomeneme na to naší první 120, že i kdyby teď přišlo něco z Číny, bylo to objektivně nejlepší, tak stejně, ale já si koupím ten Volkswagen, si řekne ten Němec, ten Čech si řekne, já si koupím tu Škodovku, ono to nebude většině, ale podle mě, a je to jenom můj názor, je v tomhle segmentu prostě... No, já si nemyslím, jak ne? Pokud jakmile přijdou s dobrým poměrem cena výkon. Tak dneska a vlastně se tyhle ty automobilky, Škodovka, Sakra, vznikla na Favoritu, pak Felici, pak Fabii, pak přišla Oktávka,
A byl to výborný poměr cena výkon. Vy jste prostě dostal hodně muziky, ano, peníze. Ano. Jako. A teďka nám Škodovka ukazuje 7-místné elektrické SUV, které bude stát 2 miliony korun. Jako. Úplně se zpronevěřuje tomu základu, na kterém vznikla. Mm-hmm. Přes všichni prostě Fiatu, Renaultu, Oplu, Peugeotu, prostě ty tradiční automobilky, které nabízely dobrý poměr cena výkon. Mm-hmm. Tak vlastně zapomínají na tuhle tu cílovou skupinu. Všichni se tlačí do nějakých jako luxusních. Ano. To. A to je ta frustrace. Aha. Jako, to je ta frustrace. Jako. Takže nám někdo tady zakazuje elektromobily od roku 2030. A já se jdu s mámou, my se s mámou jsme sešli podívat, co ty elektromobily stojí. A oni stojí minimálně milion. Jako. A to se úplně se zbláznili. Jako. Bodej by ty lidi nebyli frustrovaní. A další věc je, že vlastně ještě není trh pořádný s těmi vozy elektrickými, což je další věc, protože spousta českých domácností a rodin nejsou zvyklí kupat nový vůz. Přesně jo, tak, mají 300 tisíc budget, víš dobře, to je průměr minimál, to je dneska průměr cen, co se kupuje ty auta, mimochodem. A za to nic dneska, no koupíte i trojku, zdoje s Rexem ještě, nejlevnější i trojka je tam za nějakých 300 tisíc. To bohužel tam musí dospět prostě, jo. No. A hlavně takže blbý je, že vlastně musí se dostat. To se teďka rychle stane. Mm-hmm. Kvůli environmentálním a ESG budou firmy teďka kvůli snížení CO2 stopy budou firmy kupovat elektromobily. Na hold to bude trvat 3-4 roky, než se dostanou na ten sekundární trh, aby se to začalo točit. Já vždycky říkám, že v roce 2035 se prodá poslední spalovací vůz. A to je za jak dlouho? To je za 12 let od teď. Pokud je u nás průměrné stáří 16 let, řekněme, teď si vytucám zprostu, lidi budou kupovat 5letá až 8letá auta, tak vlastně toho člověka, který dnes nejvíc nadává, se to týká nejdříve po roce 2040. Protože on si v tom roce 2040 ještě bude moct koupit pořád ten ojetý spalovák. Ale tam se strašně změní to, jak se nám změnila mentálně ta norma, že prostě tady si nezapálíte. Jasně, a kdybyste tomu rozumím, zapálili, tak vás jako fyzicky odtaď vyvedou. Tak tahle se změní tam norma. Ale v roce 2030, když jste jako chytrej, vzdělaný a movitý člověk a dobrovolně si koupíte to spalovací auto, tak ta vaše sociodemografická bublina se na vás bude dívat jako fakt, jo. To by mě zajímalo. Jako fakt, to by mě zajímalo, to se můžeme jako za 7 let sejít a říct si, jestli se ta mentalita, ta vlastně nějaký ta i v Česku to takhle bude. Tak, to i v Česku se v roce 2030 drtivá většina aut bude nových aut, které se tady budou prodávat, budou elektromobily. Ale když to teda vezmu, jakoby, pokud by tohle... A ještě vysvětlím, proč. Pardon. Proč? Protože už ve všech segmentech v tom roce 2030 bude, když budu mít, tady mám, já nevím, Citygo, Fabie, Golf, prostě Octavka, Passat, jasně, nebo prostě Superb a tak dál. Kodiaq, jo. Ve všech těchto segmentech budou elektromobily, které stojí stejně, jako to spalovací auto. Což se vlastně už děje, protože teďka ta agresivní politika cenová... Teď se to děje, když je to auto, které stojí milion a čtvrt víc. Tak. Jo? Prostě jestli si koupím spalovací čtyřkovou řadu BMW nebo i4, ty auta stojí stejně. A nebo teď, co dělá Tesla, že jo? Ta míchá karta má vlastně standard rangeka je pod milion, snad už, jestli se nepletu. No ne, teď je zase nad milion, ale jo, pod milion. Ale je to kolem milionu. A ono, takhle velký auto. No. Jako ono ten milion stejně jako plus minus stojí. Já jsem natočil video, když jsem točil s člověkem, který vlastně vozí vysokozdvižní vozíky do Česka. A tam se přesně stane u těch spalovacích aut tohle to stejné. Jestliže to auto bude stát stejně, tak jste jako blázen, sorry, ale blázen, že si kupujete spalovací auto. Ale protože to vibruje, smrdí to, musíte jezdit do toho servisu pořád, jo? Ale já vám řeknu jeden argument. No. Vy s tím elektromobilem nedojedete na jeden zatah do Chorvatska. Jasně, ale tam už bude taková kritická masa těch, kteří do toho Chorvatska, do toho tím elektromobilem dojeli a oni... Ale ne, ne, Franto, jako, máš tam dvě děcka a máš tam manželku, jako. Vy nemáte fyziologický potřeby. Ne, oni nemají, já si totiž myslím, že majitelé dvojkových oktávek s dvoulitrem dieslem, těch 140 koní nebo kolik to má, tak oni jedou do toho Chorvatska, tam ani nezastaví, jedou zpátky, vylezou, řeknou, hele, dal jsem Chorvatsko tam a zpátky bez jediné zastávky, zkus to s tím elektromobilem, jo? Tohle si myslím, jako, že... Čurá jsem po cestě do petflašky. Ne, oni tohle nepotřebují a tohle podle mě oni udělají tak dvakrát během prázdnin a pak to napíšou na i dnes do diskuze, jo? Ale
Jako já to samozřejmě, ještě i vtipná jedna věc, že jako já samozřejmě si občas rozkliknu ten profil toho člověka, který tam napíše podobný nesmysl. A teď jako vidím a říkám, ten člověk necestuje, nechci si nikoho dotknout, nejsem žádný elitář, ale je to prostě někdo, kdo chodí od do práce, nemá tolik asi možností cestovat. Já najezdím s rodinou, my jsme byli pětkrát v Itálii, z toho jeden byl 5000 road trip, včetně Sicílie, kterou jsme objeli prostě celou tam a zpátky. Letos s Teslou. A mě tam prostě někdo, kdo tohle to nikdy nepodnikl, který právě jede jednou za rok do toho Chorvatska, napíše, s tím se nedaje dálka. A já říkám, tak jako jak jsme jeli? A on napíše, to muselo být utrpení. My jsme z Říma jeli s tou rodinou. Teďka, vy jste jeli podobný road trip, já jsem koukal. My jsme teďka z Říma se vraceli, já jsem si říkal, že to se hrtnem, že pojedeme na jeden zátah. Aha. Ale jako červencovou sobotu, kdy se mění ty turnusy. Aha, OK. Aha. Bál jsem se, že budou zácpy a bál jsem se, že budou zácpy na nabíječkách. Nebyli. No a dobře, vyjeli jsme teda, myslím si, že po 5 hodině ráno, protože nás čekalo 1300 kilometrů domů. Aha. A mně se ještě podařil husarský kousek, že jsme, my si tam posloucháme hudbu a tak se děláme trošku diskotéku, jako, tak to bylo jako příjemný, vlastně nás to jako bavilo. A teď jsme vyjeli z nabíječky a teď jsme si jako poslouchali tu hudbu a co kdo chce poslouchat a tak, tak, tak. A já se najednou koukám, jsme jako se vrátili 100 km zpátky k Římu. Jako. Ne, že jsme zpátky v Bologni, tak říká, sapra, poprvé v životě, poprvé s jakýmkoliv autem jsme měli v plánu, že jeden za jeden den 13 km a ono z toho bylo 1482 km, co jsme ten den ujeli za 17 hodin. Jo. To my s dětskama nedáváme teda tak, my to vždycky rozdělíme, když i z toho Říma, tam jsme spali vlastně ve Vypitanu. U Brennerského průsmyku nebo na Brennerském průsmyku no to do Brna teda, vlastně, že jo, dovaruje to ještě kus dál. To je pravda. Do Brna jsme si řekli, to dáme, zkusíme, to pojedeme brzo to ráno. To teda obdivuju, to je. A zácpy nebyly, zaplať pámbu, ani na nabíječkách, akorát jsem udělal takovouhle kravinu. No. Já zase trošku odbočím, trošku skáču těmi tématy, ale je to proto, že vy vždycky odpovíte na něco, co já tam mám, a pak tady musím jako vyklikávat, co už se tát nesmím, nebo co bych opakoval. Tesla. Tesla teďka přichází s poměrně, nebo Tesla má poměrně agresivní cenovou politiku. Tam byly vlastně ty skoky, kdy vlastně jsme se dostali. Mě to hrozně zlevnilo mojí. Já jsem kupoval záhonovní trojku, která se vlastně přes noc stala ta cena dražší, než to, za kolik si prodávala nová. Takže samozřejmě tam celá výrazně víc snížena i ta cena té mé záhonovní. Mně nepřijde, že by ty automobilky nějak reagovaly, jako, jo? Protože vlastně teďka máme model nějaké střední nebo nižší střední třídě, kam vlastně ta Tesla Model 3 patří, velikostně je to oktávka, dá se říct, se dvěma kufry poměrně velkými, což by mohli Češi na to slyšet. 591 litrů. 590, super. A proti tomu prostě stojí ty ostatní automobilky a nepřijde mi, že by jako... Přijde mi, že budou za chvilku. Tak tam se dělo to, že oni měli velkou, jak se to řekne česky, velkou frontu objednávek. Mm-hmm. Takže to vlastně jako neměli potřebu řešit v tu chvíli. Ty no ostatní automobilky. No. Jasně. Jo, díky covidu, jak se tam vlastně zadrhly ty dodavatelské řetězce, tak měli velkou frontu objednávek a nepotřebovali to řešit, protože prostě měli nárok dopředu jako objednávek. Jasně. No a myslím si, že se to teďka začne lámat jako... Teďka podzim a jaro a některé automobilky jako Volkswagen prostě jako vlastně otevřeně říkají, že mají problémy s odbytem. Ona ještě, Tesla má jednu výhodu, že já objednám a za 6 týdnů to auto můžu mít. Jak kdy, ale ne, jako, často. Jako, čas, no, někdy, já říkám, někdy za 14 dní. Jasně, jako, no. Ale... Tohle, jo, ale jako, nejsou to, není jsou to. Jsou to řádově týdny to, no. A to u těch konvenčních, klasických, standardních, nebo tomu říkat, automobilek neexistuje. Já jsem vlastně v době, kdy... jako Musk prostě třeba vypínal jako internet nad Ukrajinou a tak ten si řekl, že to jako tohle nechci podporovat jako vlastníma penězma. Já taky jsem měl tenhle morálně jako souboj. No. Takže vlastně jakkoliv bych to jako vlastně s čistým svědomím doporučil, že máme Model 3 doma, tak já vlastně už nechci, já podpořil jsem ho v roce 2019 svými penězi, kdy to ještě nebylo jako zdaleka jako vyhráno, takže já jsem si tam svoje jako udělal a teď už vlastně bych chtěl podpořit jako evropského výrobce našeho příštího elektrického auta a tam to je tak, že jako mám objednáno, a v červnu jsme objednali co to a nebudu říkat veřejně a v listopadu by se to měl vyrábět, no. Takže taková ta konvenční. Tak já si pak schválně podívám, abych porovnal, protože jako ze mě se stal, já nevím proč, ta Tesla není v ničem tak výjimečná, jako ono je to pořád auto, ale má něco, že když sednu do jiného auta, tak už mi nesedí nějakým způsobem. Mm-hmm. Já nevím, co to je, jestli
Samozřejmě ty kroky na té Ukrajině... A tohle je to stejné, protože lidi prostě mají rádi bavoráky, že jo, mm-hmm. a prostě nikde jinde to, tohle ten feeling jako nemají, že jo, necítí to, tak prostě ho, co to bude u té Tesly, no. Máte radši rekuperaci sundáním nohy z plynu, nebo jako třeba to má 500 Fiat, až že to začne rekuperovat, až když brzdíte, nebo jako to má třeba i nějak, že se to člověk nastaví? Co vám vyhovuje? Já vždycky používám tu plnou rekuperaci. Jako řízení jedním pedálem mám silnou preferenci. Já to miluju. Aho. A spousta lidí jako si na to hrozně těžko zvyká. Třeba ten Mustang to má taky jak Tesla, úplně do úplného zastavení a to je paráda. Je to skvělý. Já vždycky jako říkám, že když se šlápnu brzdu, tak jsem udělal řidičskou chybu. Jo, jasně, nepředvídáte. No. Přesně tak. Vývoj autonomního řízení. Já si všímám jedné věci a teď se ke mně dostala informace a může to být totální hoax, může to být něco na úrovni jako parlamentních listů, ale musel jsem se nad tím zamyslet, že evropské automobilky vlastně nějakým způsobem tlačí nějakou neoficiální cestou a lobbingem na Evropskou unii, aby neliberalizovala to autonomní řízení nebo tu legislativu z toho autonomního řízení, protože prostě nejsou tak daleko jako třeba ta Tesla. Jo, jako já bych neměl jakékoliv iluze o tom, co všechno jako lobbying prostě automotivu nebo fosilního průmyslu jako dělá, protože jako objektivně, že jo, vemte si v Norsku, už klesá o 8% klesá spotřeba fosilních paliv, protože tam už vlastně máte 20% v tom celém flítu, včetně, jo, tak když mám 6,8 milionů, tak prostě v tom jejich flítu už mají 20% čistých baterií elektromobilů a už jim vlastně opravdu jako spotřeba fosilních paliv klesá. Jo. To znamená tohle a to jako, co ty lobby dělají, ale to znamená, vůbec bych se nedivil, zároveň jako zrovna pokud jde o tu samoředitelnost, tak to je jako mnohem větší oříšek, než si i Musk jako doufal, že jo. On v roce 2020 byl schopný říkat na začátku roku, že na konci roku to auto autonomně přejede celý Spojený státy a tak. A máme 2020, je to pravda, že jo. Takže... A jak to vidíte vy třeba, v jakém horizontu vidíte, že by vlastně ono je, už nemáme moc času, ale vlastně v rychlosti je 5 nějakých stupňů autonomního řízení. My jsme teďka vlastně mezi 2 a 3 nejčastěji, jestli se nepletu. Kdy se dostaneme na tu 4 třeba? No to je million dollar question, že jo? To je jako a podle vás? Nikdo neví. Ale takhle, mně se chce věřit, že na konci této dekády, to znamená, že v roce 2030 bude možné, aby v nákladní dopravě, tam to mi to přijde větší smysl, že vlastně prostě vyjede z Plzně nákladňák a ano, pomůže mu prostě vyjet z toho areálu toho skladu, třeba fabriky člověk, ale pak už z toho auta vystoupí a dojede třeba někam do Bilba ve Španělsku to auto samo. Jo? A protože ono jede... A tam u Guggenheimu ho někdo převezme. A u toho Bilba zase prostě na předměstí do něho někdo sedne a nacouvá na centimetr přesně prostě do toho doku. Jako jo. A já se domnívám, že protože po ty dálniční síti tam přeci jenom máte prostě vždycky ty pruhy a tak dál. Jako jo, je to jako hodně řízený proces. A pak ty kamiony takhle pojedou za sebou, nebudou se 3 předjíždět prostě ve stoupání. Jo, protože ten s tou rumunskou značkou zrovna má pocit, že mu to jde o 2 kilometry rychleji, než tím, co mají ty české značky a polské značky. Jo. A tam bude obrovská ekonomická incentiva, takže, že najednou to auto bude moct jet 24 hodin denně minus teda dobu, kdy se bude nabíjet nebo nevím, plnit vodíkem a nemusí tam být ten řidič, který prostě vlastně nemůže jet víc než nevím kolik, 8-11 hodin denně, že jo, pak jasně. Musí to auto stát jako, a ten řidič ten má stojí dneska nevím, super hrubých nákladech 80 tisíc měsíčně minimálně. Že jo, jako jo. Takže tam bude obrovská a má poloviční utilizaci toho auta tak je to tam. A tam si myslím, že v takhle řízeném procesu a teď jde o to, aby prostě řekl nejdřív, já nevím, Německo řeklo, ano, u nás je to možný a bylo vidět na statistikách za první 2 roky, že moc lidí neumřelo a pak ty ostatní země řekne, tak OK, když to budou ty hlavní tahy, tak a pak můžeme. Už ta legislativa půjde k tomu. No. A pak vlastně se na statistikách ukáže, že autonomní auta mají 10x menší pravděpodobnost, že někoho usmrtí. Jasně. A to je přece pro tu společnost dobře. Mám úplně poslední otázku. Co říkáte na Hoffyho? Sledujete Hoffyho? Ne. Ne? Ne. Tak já to vím, já jako z definice věci nesleduju jako české autory. Párkrát za rok udělám výjimku, jo, ale nesleduju, protože vlastně chci mít originální obsah pro to české publikum, aby jsme neříkali stejné věci. Jasně, abyste nebyl ovlivněný třeba. Abych nebyl ovlivněný, jo. Takže tohle je ten důvod.
ale vím, že je prostě tohle, že je autor, který má velice specifický jako smysl vyjadřování, že snad jezdí elektrickým Eniakem, ano, ano. A že má potřebu prostě se vymezovat vůči ostatním jako autorům. No právě on vás zmiňuje čas od času, tak jsem si říkal, jestli jako tam nedochází k nějaké jako vzájemné interakci. Ne, z mé strany ne, to je jeho boj. Jasně, jasně. To je jeho boj. Jo, já jsem na to zase vstoupil. S tím budu muset mimochodem trochu bojovat, ale vy jste ho nazval autorem, jo, což mě pobavilo, protože to je vlastně člověk, co vezme jenom kameru nebo foťák, mobil a řekne čau ksichti, dneska jdu v Tesla a nefungují mi stěrače. A lidi ho čerou docela a má jako zajímavý. Jo, tak dívejte, tak prostě je nějaká část populace, na kterou tenhle ten styl jako brnká. Já takhle jasně, netvořím. Jasně. Dobře, no, já pokud... Já vlastně bych chtěl přispět k tomu, že... On je kontroverzní, dá se říct, postavička. Jo. Jasně. A dívejte, jako být hulvát umí každý, kdo má díru v zadku. To je pravda. Jo. A ono to na těch sociálních sítích často funguje líp, než být slušnej a nějak... Tak ať to funguje, dobře. Tak ať to funguje, ale... Sorry, na to, tohle ne, já neříkám, abyste tak jako působil, nebo aby se to dělal, ale jako, že tam vlastně na těch sociálních sítích. Jasně, to jsou ty zkratky, budete hulvat, tak ono to bude mít ty kliky, bude, ty komentáře a ono to jako funguje. To je ta zkratka. Já jsem takhle začal, protože jsem vlastně, to bylo záměrně, že takhle půl roku až rok budu prostě působit. Vytvořím nějaký povědomí o tom, že je tady nějaký hulvát a pak mi bude další 3 roky trvat, což se teď děje, abych to skultivoval, což si myslím, že už jsem jako v cíli té cesty, té kultivace, ale byl to takový jako business plán, řekněme. No, takže tohle já jsem nikdy nedělal, jasně. Ale výsledek je taky to, že pátý rok, když publikuji, tak za mnou prostě chodí firmy přesně proto, že to je jako, nikdy to nebylo jinak, než že to je kultivované, že jsou kultivované komentáře. A vlastně to pak přitahuje kritickou masu lidí, který vará na kráně se dá. To jsou chlapi v mém věku, kteří jsou vzdělaní, kteří si jdou po nějaké, baví je technologie, baví je přemýšlí na udržitelnosti zdravým životním stylem. A vlastně potom výsledek je, ale že to byl to jako koníček, ale dneska, kdybych jako potřeboval, tak mě to jako s rodinou uživí. Protože za mnou chodí ty firmy, jasně, a chtějí tohleto kultivované, chytré PR. Super. Jsme zakončili, myslím, docela pěkně. Moc krát děkuju za váš čas, moc krát děkuju, že jsme mohli být tady. Budu moc rád, když dáte odběr mému plešatému podcastu. Budu rád, i když dáte odběr, like nebo komentář na můj hlavní kanál Pan Plešatý. Moc krát díky vám a samozřejmě určitě se podívejte na YouTube kanál Elektrodet, protože je tam fakt spousta zajímavých informací. Pro mě spousta toho, přestože se v tom, troufám si říct, trošku orientuju, tak bylo spousta nových. Takže to je od nás všechno. Moc krát děkuju. Děkuji pěkně za poznání a přeju krásný energický den. Děkuji, mějte se hezky.